Dneska se dáme challenge No Power Cube, což bude celkem těžký. Jak vidíte, je tady nějaký SpongeBob update, což vůbec nevím, co to je. A jdeme si vybrat brawlera. Myslím si, že bude nejvíc asi dobrý na dálku, což Dynamite je, takže asi se necháme. Mapa vypadá v pohodě. A jdeme asi jako na to, nějaký SpongeBob tam něco a my jdeme na to. A few moments later. Ok, to je dobrý. Jako vypadá ten update hezky, jo? To vypadá hezky. Co nečekal, že bude tak hezký. Ale, dobré. Tak. No, to bychom mohli vyhrát třeba. Tak, už jsem chtěl jít na tu čestku, ale nemůžu. To mě štve. Jo, to je takový nezvyk menší, no. Ok, musíme zabít tohle bula. A, mám málo. Ale utíká, hajzl, utíká. To mě štve. A, je fekřový, dostává, au, taky dostává, musím utíct, ale. Ok. Tak, dáme mu tam nějakou bombu, ale musí tam být v tom, a, buď, a, je to jednoduché, už jsem tam chtěl pro ten power, a, to je hrozný. No, showdown už hned. Ok, co jsem nečekal, něco je. Jo, ok. To nešlo. Jako B, která má ještě nabito a má ještě 5 power cube a já Dynamite tady 0, tak to jako... O, start drop? A nic, jak jinak. Tak jo. Zkusíme vyměnit brawlera. Zkusíme si dát nějakýho... Spikea. Jo, můžeme vzat Spikea nebo... Nevím, vezmeme si toho Spikea. OK, jdeme hrát. OK, teď co musím dělat? No, zabíjet. Jednoduchý. Tak, zabijem tohle Franka, zkusím ho zabít. Och, nějak má nějaký štít, nějaký speed, to je z toho asi updateu novýho. Ale dostává celkem. Kdyby neměl ten speed, tak už je mrtvej. Dáme mu tam někam takhle? O, ne, dobrý, nevadí. Jasný, jaký ten hamlač tam má. No. Tady dole je týpek. Karel. OK, Karel, dělej. Teď musím utíct, protože tohle si to nedávám. Mě trošku dává, je další Edgar, o, no dobrý. Desátej, Tak jo, minus 4, pohodička, jo, v pohodě. Zkusím rád někoho jiného. Nějaký start drop, ok. Nice. Zkusíme dát, někoho, kdo bude dobrý, melody nějaká, tu ne. Někoho budeme mít větší rank, aby to bylo vůbec tak mělo smysl. OK, Jesse. Ani nevím, že mám tady ten skin, tyjo. Nevadí. Tak jo, jdeme hrát Jesse tady bez Power Cube. Což bude taky těžký. S tím Dynamikem to je asi nejjednodušší, protože můžu přes zdi, že jo. A málo kdo může taky přes zdi. Teď už jsem chtěl jít na tý čestky, ale hele, využijem tady to. Ah, dobrý. Já už jsem to chtěl sebrat. O, já jsem to skoro sebral. Dobrý. To bylo úplně těsný. Bych musel to se zabít. No, tady nikdo není, tady je někdo. Nepoznám, co to je za brolera. Dostává přes Česku. Ajaj. Ale má málo, musím ho zabít. Bum. Ne. Tak počkej. Takhle. Ah, mrtva. Dám sem tu redku a musím rychle utíct. A už jde po mně. Ne, zůstaň tam. Dobrý. Tak nic. Plus jeden pohárek, aspoň něco. No. OK, teď zkusíme si dát... Já trošku hardcore bychom mohli dát. Tyka dáme, no. To bude trošičku těžší, ale hele, zadavej, třeba to zvládneme. Ale to bude těžký, nevím na kolika co mám, teď jsem se nekoukal, 6? Nebo něco tak? OK, spawnem se. No, krása. Tady já jediný takový retard tyk. OK, jdem tady na tady tohohle z toho. Ale to asi ne... Dobrý, já si myslím, že pro, jako tohle stačilo, protože to je pain. Je to pain, hlavně s tykem. Takže, OK. Dámy a pánové, doufám, že se vám líbilo tohle video. Dejte like, dejte odběr a určitě mi napište, jestli vám to šlo, jestli to zkusíte. Protože ono to zdá se možná lehký, ale není to tak lehký. Jo, takže... Dejte like, dejte odběr. Zatím, pa.